Kdo to byl? To by byla zlá a neodpustitelná prorada, řekl Abé. Avšak podívejte se na Antonína. Myslíte a je pravděpodobné, že by tento mamlas získal děvče tak hezké? Jste si jista, že se nemýlíte? Poznala jste opravdu Anu Kouzelnici. Kanovník Roch má pravdu, dodal major byla ta snad nějaká babka z hub či z ruští. A víte co, paní? Snad ji Antonín opravdu vytáhl z orše. Neboť kde pak máte jistotu, že se věc přihodila, jak ji vypravujete a že s tou ženskou Antonín spal. Váš manžel býval necuda, ale teď je to již starý člověk. Vím nejlépe, jak je star, odpověděla paní mistrová. Vím to dobře, ale ta děvka nebyla ani z hub, ani z roští, brz z vozu. Vy jste na to kap, byla to Ana. Tak, pravil major, když paní Důrová vyběhla z plovárny. Vaše lítice vypráší ani kůži. Vidíte ji, jak utíká? Vidíte ji, jak se vsteká? Moje žena, děl Antonín je potrhlá a zlá baba. Nezbývá mi nic, než abych vzal čepici a hůla šel za ní. Obávám se, že nebude vyhnutí a že budu nucen, abych ji natloukl.